Hezký dobrý den, vážení diváci. Mým dnešním hostem v pořadu Lékař radí je pan doktor Bohumír Blažek, primář oddělení dětské hematologie a hematoonkologie na klinice dětského lékařství ve fakultní nemocnici v Ostravě. Dobrý den, pane primáři, já nás u nás vítám. Dobrý den. Pane primáři, mohl byste prosím na úvod stručně představit vaše pracoviště, čím se vůbec zabýváte? Naše oddělení patří pod dětskou kliniku fakultní nemocnice a jsme zaměřeni na diagnostiku a léčení dětských onemocnění krve. Jedná se jednak o onemocnění takzvaně nezhoubná, tedy různé typy získaných nebo i vrozených nemocí postihujících krvetvorbu, a dále pak hematoonkologická onemocnění, tedy zhoubná onemocnění krve, lidově řečeno tekuté nádory. Jmenujete se tedy Klinika dětského lékařství. Kdo všechno může být vaším pacientem? Jsou to samozřejmě děti od novorozeneckého věku nebo po novorozeneckém věku až do 18, v některých případech do 19 let s nejrůznějšími chorobami. My bychom se tedy dneska bavili o té části hematologie. Co si máme vůbec pod tímto pojmem představit? Krev jako tekutý materiál prolévá naše tělo a jistě posluchači tuší nebo si ještě pamatují z hodin biologie, že ty základní složky, kromě krevní plazmy, která to všechno nese tím tělem, jsou krvinky. Krvinky červené, bílé a krevní destičky. A tyto krevní elementy mají své jednotlivé funkce v lidském těle a od nich se také odvíjejí různé choroby. Vzájemně se samozřejmě prolínají a není to takhle striktně odděleno. Nicméně pro orientaci se můžeme přidržet dělení na tyto tři základní skupiny onemocnění. Pane doktore, a jaké tedy konkrétní onemocnění jsou ve spojitosti právě s hematologií, s poruchami krve? Je třeba si uvědomit, že děti trpí často trochu jinými jednotkami těch onemocnění, než je tomu u dospělých. Je to dáno jednak tím, že se zde setkáváme častěji s těmi chorobami vrozenými, respektive jsou v tomto věku často diagnostikovány, a pak také některými zvláštnostmi dětského věku. Mám tím na mysli zejména onemocnění velmi vzácná. Ta hematologie dětská je zajímavá především tím, že některé nemoci potkáte ve své profesní kariéře třeba jedenkrát za život. Jiné jsou naopak velmi časté. Do té první skupiny patří zejména nedostatek různých látek, které jsou důležité pro výstavbu krve, zejména pro tvorbu červených krvinek. Takovou nejčastější a nejznámější chorobou dětského věku je chudokrevnost z nedostatku železa. Pokud jde o bílé krvinky, asi tušíte, že jsou to krevní částice, které hrají významnou roli v obranné schopnosti. A proto se zde zabýváme zejména tím, jestli jich má dítě dostatek a jestli také správně fungují. Jsme vlastně někde na pomezí té hematologie a také imunologie, tedy jsou to otázky spojené s bojem, s obranou proti nemocem. A konečně krevní destičky a oblast krevního srážení, což jsou zase další jak vrozené, tak získané poruchy, a ty nás v dětském věku také trápí poměrně často. Kdybychom se tedy o těch jednotlivých skupinách pobavili konkrétněji, jak se tedy projevují nemoci, které jsou spojené právě s červenými krvinkami? Takovým typickým pacientem v naší ordinaci je dítě přicházející k nám z ambulance praktického lékaře, protože se z nějakého důvodu nedaří zlepšit jeho hodnoty, parametry toho krevního obrazu, a je tedy chudokrevné. Někdy si maminka všimne, že dítě je bledé, někdy začne špatně jíst. U starších dětí se můžeme setkat i s některými dalšími projevy, kožními, mohou to být například také poruchy spánku a podobně. Nicméně ta bledost obvykle dominuje. A v takovém případě my zjistíme
že dítě má krvinky malé, má jich méně a v krevním séru má sníženou hladinu krevního železa. Někdy je to spojeno s poruchou vstřebávání železa nebo jiných živin v organismu dítěte. Někdy je to spojeno pouze se sníženou dodávkou toho, co dítě v určitých obdobích svého růstu a vývoje potřebuje. Jak je to tedy s druhou skupinou, která souvisí s bílými krvinkami? Tady se nejčastěji setkáváme s tím, že dojde k poklesu počtu bílých krvinek, které určitým způsobem tvoří takovou první bariéru v té obraně proti infekci. A pokud jde o závažnější stavy, zejména ty vrozené, takové dítě bývá obvykle velmi často nemocné a ty nemoci mají závažnější, dlouhodobější a špatně ovlivnitelný průběh. Mnohem častější je však situace, kdy k nám přichází dítě z pouhých laboratorních důvodů, to znamená, že po nějakém i banálním onemocnění se zjistí, že má neobvykle nízký počet bílých krvinek. V takovém případě bych nepropadal panice a obvykle se snažíme vyčkat, než dojde k samovolné úpravě tohoto počtu. Je to prostě běžný stav, který i po lehkém, například vírovém onemocnění může nastat a nemusí pro dítě vůbec nic znamenat a nevyžaduje často také žádnou léčbu. Poslední skupinou jsou tedy choroby spojené s krevními destičkami. Jak se projevují tato onemocnění? Že jestliže dítěti klesne počet krevních destiček zhruba pod hodnotu 20×10^9 v jednom litru krve, což je jistě pro laika těžko představitelné číslo. Ale jestliže dojde k tomuto výraznějšímu poklesu, objeví se na kůži dítěte takzvané petechie. Jsou to malé, drobné, červené tečky, které znáte třeba ze situace, kdy si přiskřípneme kousek kůže. Tyto se za normálních okolností u lidí neobjevují a jsou obvykle známkou tohoto poklesu počtu krevních destiček. Existují samozřejmě mnohé jiné příznaky signalizující, že něco s krevním srážením není v pořádku. Krevní destičky samy jsou jenom jednou ze součástí celého složitého systému zástavy krvácení. A ty další projevy, například velmi rozsáhlé modřiny na kůži, krvácivé projevy ze strany trávicího ústrojí, krev v moči, krev ve stolici a podobně, většinou již signalizují závažnější poruchu. Ještě bych chtěl připomenout, že takový nejčastější krvácivý projev, a to je krvácení z nosu, se kterým se u většiny dětí každá rodina někdy setká, nepatří k typickým projevům krevním onemocnění. Může s nimi být spojen, může být krevní poruchou zhoršen, ale daleko častěji to je pole pro práci kolegů z oblasti ORL, z oblasti medicíny krku, nosu a ucha, protože většinou jde o místní poruchu na sliznici nosu, kde v důsledku určitého stenčení sliznice snadno dochází ke krvácení. Takže na to je třeba dát pozor a neděsit se, že hned, když dítěti teče krev z nosu, byť i samovolně nebo při změně teploty, že by to mělo nutně znamenat krevní onemocnění. Většinou tomu tak není. Pane doktore, a která ta skupina je pro děti nejnebezpečnější? Jsou to zejména hemofilie z té skupiny těch poruch krevního srážení. Ale vždy záleží nejen na typu té nemoci, na názvu, na diagnóze, ale záleží na té míře, do jaké bylo to dítě postiženo. Pacienti s těžkou vrozenou poruchou toho srážlivého systému vyžadují velmi intenzivní sledování a velmi intenzivní pomoc, a to nejen v případě krvácení, které je způsobeno například úrazem, ale také před plánovanou operací a podobně. Pane doktore, vy jste zmínil, že vlastně buď jsou tyto choroby dědičné, anebo získané. Dá se tedy některým onemocněním předcházet? Ano, řada těch onemocnění je dědičných a zde o nějaké prevenci mluvit těžko, ani by to jistě nebylo žádoucí ubírat se tímto směrem. Předcházet těm onemocněním do jisté míry lze, jak jsem již zmiňoval,
chudokrevnost. Tady je to zejména otázka správné výživy. Žijeme v zemi, kde děti netrpí většinou podvýživou, kde jde spíše o to, aby se ta rodina o to dítě postarala v souladu s tím, co o správné výživě dnes víme. Velmi bych tím chtěl varovat například před některými extrémními způsoby výživy, některými dietami, které například zavrhují u dětí maso. Je třeba si uvědomit, že po staletí v těchto zeměpisných oblastech jsme byli určitým způsobem živeni a není zcela jednoduché to náhle změnit. Jinými slovy, pokud má dítě vyrovnaný jídelníček, většinou k takovým poruchám nemusí dojít, ne vždy. Druhá věc je dostatečná rekonvalescence i po běžných onemocněních, o kterých jsme již také mluvili, nepodceňovat i banálnější věci, které by člověk snadno mohl přechodit a které mohou ve svých důsledcích vést k určitému vyčerpání i toho systému krvetvorby. Pane doktore, a jaká je obecná léčba onemocnění spojené s krví? Krevní onemocnění léčíme mnoha různými způsoby, od těch nejjednodušších, že prostě čekáme, až si tělo pomůže samo, přes podávání léků nebo prostředků, které tomu tělu chybí. Zde by patřila například již zmiňována léčba železem nebo větší dodávka vitamínu, bílkovin a podobně. A pak samozřejmě velkou skupinu onemocnění představují onemocnění získaná takzvaná autoimunitní. Rád bych ten pojem vysvětlil. Jde o nemoci, kdy organismus se zjednodušeně řečeno jaksi splete a začne tvořit protilátky proti některým svým strukturám. V tomto případě například proti krevním destičkám. A začne je ničit. A v takovém případě zasahujeme léky, které ovlivňují imunitu, ať už to jsou hormony ze skupiny kortikoidů nebo vysoké dávky imunoglobulinu, protilátek získávaných z lidské krve a podobně. Čili to jsou ty zásahy imunologické. V případě onemocnění zhoubných, o kterých dnes není řeč, pochopitelně používáme chemoterapii, případně transplantaci kostní dřeně, ale to je zase jiný příběh. A snad ještě je třeba zmínit tu skupinu krvácivých chorob, kdy to představuje někdy skutečně na léčbu velice náročnou a také nákladnou. Hemofilici jsou pacienti, kteří při svém poměrně nízkém počtu v naší populaci vyžadují opravdu poměrně velké náklady, ale my jsme rádi, že jim jsme schopni je poskytnout a že naše zdravotnictví skutečně ani u těchto pacientů nákladných není na nějaké vedlejší koleji a je schopno sledovat všechny ty trendy, které ve světě v léčbě dnes jsou. Pane doktore, a taková otázečka na závěr, co byste vzkázal možným potenciálním pacientům? Rád bych jim řekl, že v případě, že je postihne některá taková nemoc, o kterých jsme mluvili, aby se nebáli, aby lékařskou pomoc vyhledali včas a aby v případě, že budou odesláni na naše pracoviště, nepodléhali dopředu nějakým zbytečným obavám. Většina těch nemocí se dá vcelku úspěšně léčit a my se jim budeme snažit pomoci tak, aby odešli spokojeni. Pane doktore, já vám moc děkuji za dnešní návštěvu. Doufám tedy, že se ještě v budoucnu uvidíme. Pro dnešek vám tedy děkuji. Mějte se hezky a naschledanou. Děkuji. Vám divákům děkuji za pozornost. Také se mějte hezky a příjemný zbytek dne.